Tak vítáme vás u dalšího videa a já to stříhnu, sorry. Vítáme vás u dalšího videa a dneska jsem tu. S Matlandrus a tady. Budeme natáčet Slendy Tubis. 2. Ano, a dáme si můj oblíbenou mapu. Pod server 2. 3 tam jsou už. Já jsem na 2. Já to pojď na 3. Dobré. Jsem na 3. Dobře. Bude se to jmenovat Strom. Jak se to volá? Strom? A dáme Co si to je? Proč strom? Tak, kolik si dáme Je lobo Stroger a Matuš Strom a M. No. Tak můžem? Jo. Dali jsme si 15. A to prdele. Moje oblíbené je klasický. Ukáž? No. Strašně to mám na hlas. Já ne. A nelaguje si mi to. A i mně se to nelaguje. Ale já točím, chápeš to? Já a točím bez lagu, to už nikdo nikdy neviděl. Matuško, kam jdeš? Jdeš hledat cupcakey, ne? Nebo zase přijde ten tlustej mamrt a rozmází náš. Wow. Ne, už je tu ten tlustej mamrt. Jo, tam je tlustý paprd. Ne, tlustej mamrt, ne paprt. Vidíš ho? Jo. Já radši ne. Pri tom dome je. No, tlustej mamrt, říkám. Ty vole. No, přesně tak. Já jsem už, já si ne, prosím. Bude sem? Jsi Leonardo? Ne. Já skáču tady. Ne, nejde tu. Hi, Leonardo, hi. Hi. Tohle budu odepisovat. Hi, vole. Tady bych mu odepisoval. Ty mi další bunker. Slyšíš mě? Matuš, No? slyšíš mě? Jo. Že žádný mikrofon nenalezem. Prosím, musíte něco říct Matušovi, jestli vás slyší. Ty vole, kde seš? Ty jsi šel do toho domu? Ne, po tam mnou. Jo, jste tady. Co tady děláte? No, Tam je on za tebou. kde? Podívej se s kamerkou, právě. Já jdu k němu. Hi, I'm Stalker. Hi. Hi. A už jdem. Hi. Já utíkám. Nechaj si ho. Ne. Jaká buzna. To jak? Ne, čus. Ty. To jaká piča seš? Sám. Co máš ještě vyšší? Lukáš?
Kolik už točíš? 5 minut. Jde za tím Leonardem. Je za mnou. A jde Leonardo. Dobrou. A on Matuš. Stabil. A co chceš? Ahoj. Dám tomu Starlet. Ale. Aha, půjde za mnou. Proč ne? Ty jsi mrtvej. Ne. Jej, ale mám pro tebe návštěvu. A jdem po... Starlet má návštěvu. Jo. Co ty koukáš, to ty kameruješ? A bude za tebou ještě. Ne. V žádném případě. A proč jdeš za mnou? Ne. Matuši, jsi debil, nebo co jsi? Jo, jasně, pojď za mnou. Jak ses tam dostal na ten strom? Jak to, že to nejde za... Ty jsi mrtvej. A už tady je Leonardo. What the fuck? Kdo už se prdel? Co? Ho zabil. Dobrý. Ahoj. Ahoj. Kde jste? Haló? No? A jsi umřel? Ne. A proč chodíš pryč ode mě? Hledám ten strom, kde jsme byli. Aha. Kde je to lepší? Jo, tu je. Kam jsem šel? Vidím ho. Proč mám jít za tebou? Vidíš mě? No. Tebe ne. No, tak já se pozriem na video. Koľko točíš? 9 minut. To bychom mohli ukončit, ne? Ha, Necháme to dotočit, ne? 10? A ti řeknu, nemáš říct čau. Kdy to mám hrát, ne? Ještě poslední zabít ještě chvilku, než umřem. Odpověď. Ty dvojčata blbý. Ty wafly, to vidím. Čekáte. Tak to můžeš říct, čau. Tak doufáme, že se vám to líbilo. Pokud ano, zanechte like či odběr. A čus, bus, Čus. autobus. Teď ty. Řekni ahoj, dělej. Čus! Čusík.